Vůbec poprvé v historii OKTAGONu. Pátek a sobota. Výzva, na kterou si troufneme pouze s vámi. Dva turnaje během jednoho víkendu. A kde jinde, než na pražské Štvanici, ikonickém letním sídle OKTAGONu pod otevřeným nebem. Hned v pátek uvidíme. Suverénní šampion bantamové váhy. Dánský žralok Jonas Magard. Jednička střední váhy Robert Bryček a proti němu Samuel Pirát Krištofič v zápase o šampiona Patrika Kincla. Milovaný, ale i nenáviděný showman Václav Baba Jaga Mikulášek. Chybět nebudou ani Vlado Lengál, Robin Fošum nebo Radek Roušal. A v sobotu zpomalovat nebudeme. Naopak, hvězdný Lozen Keita, šampion dvouváhových kategorií, v souboji s rivalem a právoplatným šampionem pérové váhy, Matem Sanikicem. Rychlý návrat krále polotěžké váhy, Carlose Terminátora Vémory. Velký comeback slovenské legendy a bývalého dvojnásobného šampiona Ivana Bukyho Buchingra. Lístky na obě akce v prodeji právě teď na ticketportal.cz. Více info na octagonmma.com. No, tak jak jsem vzpomínal, favoritom za 1,35 Zdeněk Polivka. A uvidíme, či se mu podarí potvrdit rolu favorita, ale okamžitě pekně zachytený kop od Kadžovada a ten je okamžitě v hornej pozici a rozhodně v pozici, které chcel být, v které se chcel ocitnout jako zápasník. Polivka se okamžitě pokusil postavit, ale Kadžovada zatím kontroluje. No, zbavit se samozřejmě Hožata nebude jednoduché na té zemi. Je to souboj šestky s devítkou střední váhy. A jako lepidlo se snaží teď Hožat být, navíc se snaží obejít Polívku tak, aby se nedostali k pletivu. Kam se Zdeněk pomaličku souká. Bude se snažit být aktivní v těch pozicích. Polivka tam pěkně pracuje, snaží se odkopnout Hadževada, ale ten dokonce vychází do takmer plného mountu, ale nakonec skončil v halfguardě, ale tlačil si Polivku na pletivo. Tam snažil okamžitě vytočit k tomu pletivu, aby se postavil, ale už tam je Kadževat pevně na něm usadil, kontroluje mu tam tu ruku spodnu a založil tam háčik. Teď tam má založený jeden háčik. Nakonec se Zdeňkovi podařilo se postavit s vypětím všech sil. Nebojí se znovu kopnout. Slyšíme Pepu Krále, ne samotný kop, ruka kop. Oh, tohle byl nepříjemný zvedák. Že by Polívka chtěl dostat svého soupeře na zem. Dobré koleno docela od Polívky, teď je jeho Hožat dokázal otočit. A je tam souboj, Anzer Hukovo kontrolu. Takže je tam vždy jeden prepasírovat to koleno. Podat, že jsou tam klinči oboje dost aktivní. Geldrich, který upozorňoval Hadževata, aby se nedržel klece. Denk an die Kopfklammer. Versuch die Head Control zu bekommen.
Já se pokusil bolivka pretočit Kaževada, ale ten ho opět pretočil zpět na pletivo. Pekný pokus o lakeť. Jdeme s loktem pryč a okamžitě to polívka udělal. Zatím oba dva zůstávají hodně sebejistí. Pravda, že jakmile polívka sebou cukne, tak možná opravdu reaguje, ale docela dobře i trefuje ty ruce, mi přijde. On má hodně dlouhé ty ruce. Je tam ruka přitím a půjdeme do strany, do strany, do strany zemku. Ne zády ke kluci. Oh, tvrdá zadní. Jak říkám, Kadževa docela trefuje. Minuta do konce kola. Rozejbej ho, pásma, pásma. Zase ruka, noha. Znovu zkusil ten zadní. Odmětl pokus. Teď dám polivku. Se budeme velmi atraktivní. První kolo. 40 vteřin do konce. Myslím, že Hoďat to kolo má poměrně pevně ve svých rukou. Není to tak, že by Zdeněk nic neudělal, ale... Přesnost byla určitě na straně německého bojovníka. Poslední 20 vteřin. Je to, teď mu sklouzly ruce Zdeňkovi, aby ten takedown vypadalo ještě lépe. Ale nevím, jestli to mělo smysl v posledních pár vteřinách. Možná jenom, aby ukázal, že sám sobě, že to není problém vzít Hoďata pod sebe. Teď už to takhle skončí. Jsme připraveni na druhé kolo. No, kurz se nám výrazně vyrovnal. Kadževa teď ukázal, že vidíš, jak jsem to čeknul, ten tvůj kop, to muselo bolet. Na to cukání opravdu Hoďat hodně reaguje. Dobrá přední polívky. On má ránu. Víme, jak v tom, podívej se, a znovu. A znovu. Tak teď je na tom polívka nejlépe v zápase. Potřebuje teď ale rychle stát, aby těžil z toho, co dokázal předvést, ale místo vstání je tam Jirnej Kičouk. Tohle je hodně nebezpečné. Já tam má obě dva háčiky, ale myslím si, že polívka stihl dát tu bradu do té jamky v tom lakti a není to tam určitě čisto založené. Je to možno o takom nepříjemném tlaku. Tady bychom potřebovali tu kameru výjimečně přes plec. A je to odklepané. Tak paradoxně, polivka byl v nejlepší fázi zápasu. Hoďat se ponoril do takedownu, který mal být taky záchranný. Okamžitě mu podarilo chytit chrbát a nakonec nasadil rear neck choke škrtenie a připisuje si v druhém kole a v druhém vystoupení v oktagóně svoje druhé vítězstvo. A vidíme ještě zpomalené zábery z toho zápasu. Tu je jedna, druhá. A tu je to ponorenie, kde inkasoval Hoďat. Tu založil tie háčiky a už si tam pripravil to škrtenie, a ktoré aj dotiahol. The winner by rear naked choke is Hoďat Kadževa! Dva turnaje v jednom víkendu. A kde jinde, než na pražské Štvanici, ikonickém letním sídle Oktagonu pod otevřeným nebem.